disponuje absolutní vrcholnou technikou, takže pojďme si to užít. Vlhová už dávno není lyžařkou, která by dokázala mledu. Je to lyžařka, která se dokáže při své technice Prinové. Přesně tak. 38 setin náskok Petry Vlhové, která tady vyhrála. Ale Šifrinová malinko více kompaktnější než Vlhová. Vlhová teď naopak zase do toho šlápla a hodně útočila. Důležitá bude... A Petra Vlhová je vítězkou. Je první. Snow Queen Trophy 2022 vyhrává v Záhřebu po třetí. Co teď dokázala, neboť vyhrála z pěti letošních.